10.31, tady až přichází pozdě. A já je tady jenom dokumentaci, že? Přesně teď se ti to zaokrouhlilo na 2 kila, takže... Přesně. Nepříjemné. No to jsou smradlavé vody. Mega. Jsme vyjebaný čurák. Jsme tu, kámo, vole. Už to smrdí, už jsme tu. Pičo. Už to smrdí, už jsme tu. Ze smrad z lavém Kolíně. Co říkáte na tuto situaci? Piča. Zbořová mama. Zbořová sexy máma. Mně to řeknu, že bych šukal zbořovou mamu. Ano, nacházíme se na hale Sparty, právě jdeme srát. Pojďte za mnou. Tady exkluzivně věci ženy. Speciálně věc se muží. Marek Matejčí tady stres. Lukaskové, vítězné vstup. Marita Kanadien, silné zapře. Máme od začátku sezóny. Ale jsou vítězné, takže dneska vyhrajeme a běžte do píče, buzerať. A teď sundry dám. Řekni nám tvůj plán s tou čepkou. Ukrást. Dnes jsme šli spát ve 3 ráno, před zápasem jsme měli Burger King a KFC, místo rozcvičky jsem šel srát a vyhrali jsme s Fučerem. Nasekany!